Přátelé, velmi srdečně vás zdravím z pobřeží oceánského. S kamarádem Patrikem Balintem jsme se vypravili na pěší pouť do Santiago de Compostela, takzvanou portugalskou cestou. V Portugalsku jsem nikdy nebyl, v tomhle videu vám chci říct své první drobné dojmy z této země. Portugalsko je plné skromných lidí. Skromnost a pokora je tu do očí bící. Portugalci jsou sdílní, kontaktní, když mohou, pomohou. Mluví anglicky, rozumí ho španělsky. Moře tady mají studené i v létě. V letovisku, přes které jsme šli severně od Porta po Voa de Varzim, ani v červenci, srpnu teplota moře nepřekročí maximálně 18 stupňů. Je to konec světa. Domnívám se, že Portugalsko astrologicky spadá do znamení ryb. Domnívám se, že ty ryby přinášejí onu určitou měkost. I ta řeč je taková trochu jako šišlavá. Ve španělštině už zaplaceno se řekne apagado. Španělsky, promiňte, portugalsky je to ale že pagao. Jo. Portugalci se podle mého dojmu těší velmi dobré životní úrovni. Jako Česká republika jsme Portugalsko už předhonili v soutěži o nejlepší HDP. Myslím si, že i úroveň infrastruktury je tady velmi sympatická. Na Wiki se dočtete, že oni mají druhý nejlepší silniční systém na planetě a jsou čtvrtou nejbezpečnější zemí na planetě. Zejména v Lisabonu jsme měli dojem, že Portugalsko je vhodné pro ty lidi, kteří jakoby nikam nepatří. Jo, trošku takové jakoby odkladiště těch, kteří si připadají být slabý, křehcí, zranitelný, což i to s tím znamením ryb souvisí a s tím tématem onoho útočiště. Jo? Vím, že vám tady nenatáčím nějaký krásný záběry. Je to o tom, že každý den šlapem prostě nějakých 22 kilometrů, což není zas tak moc. Potkali jsme čínskou důchodkyni, která každý den šlape 50 kilometrů prostě, jo. Ale nemáme potřebu to nějak moc hrotit a protože jsme si vzali málo času, jenom 10 dní, z Porta do Santiago de Compostela, tak není vůbec jistý, jestli tam doopravdy dojdeme, jestli to neotočíme už ve Vigu, protože zpáteční cesta vlakem, autobusem do Lisabonu je poměrně zdlouhavá, minimálně 7 hodin, když to jde dobře, a nechceme riskovat, že nám uletí letadlo. No. Shodou okolností se do Santiago vydal už 1. října můj bratr nejdelší cestou, takzvané Camino Portugues jdeme my. S Patrikem bratr šel Camino Frances, nějakých 1000 kilometrů. Jemu se tam zase dělo, že prostě 4 dny šel jenom mesetou, jako rovinou, kde není nic, jenom pole, sem tam strom, sem tam vrána. Ale suma sumárum chci každého z vás povzbudit, kdo
o něčem takovém přemýšlíte. Stačí úplně lehoučkej spacáček, protože nespí se v přírodě, ale v těch takzvaných alberge za nízoučkou cenu 7, 8, 9, 10 eur večeře pro poutníky je takzvané menu Pellegrino za 10 eur, prostě může to být skutečně nízkorozpočtová záležitost. Děkuju vám, že se díváte a chci tímto vzdát úctu všem, kdo šli Camino před námi, vzdát úctu Portugalsku, protože je skromňoučké, je to konec světa, zejména tady na severu. Chovám k té zemi respekt. Děkuju, že jste se dívali. Tonda Baudiš.